Na řeku Mži v Tachově po dlouhé covidové přestávce opět vyplula netradiční plavidla. Stalo se tak o poslední červnové sobotě. Oblíbenou akci společně pořádali zdejší vodácký oddíl a Dům dětí a mládeže Mraveniště. Už to otvíráme, už jdeme! Přestože účast plavidel byla letos o něco menší než obvykle, stovky diváků na březích a mostech se rozhodně měly na co dívat. Kromě Vodníka a Neptuna, kteří se účastní každoročně, na řeku vyrazili třeba Piráti, Egypťané, Mach a Šebestová s Jonatánem nebo posádka Veřejné bezpečnosti. Start byl u sportovní haly, pak se projíždělo přes město, měli jsme tam jeden jez a končilo se u železničního mostu u Mineráky. No, co jsme měli informace, tak byli takový ty stálí lidi, kteří vždycky to plavidlo postaví. Některý nám teda chyběli, co vždycky stavili takový to velký monstrózní plavidlo, tak ty už se kluci nesešli. No, ale jinak jako spokojenost. Povedlo se a lidi asi byli taky spokojení. Ty kluky tamhle na Piráty. Součástí akce, jejíž tradici se podařilo v Tachově obnovit přesně před 10 lety, byla také soutěž o nejhezčí plavidlo. Rozhodovali diváci. Nejvíc hlasů od nich získala parta nadšenců, která si v minulých ročnících hrála třeba na neandrtálce. Dneska jsme za Egypt, za vlastně jakoby faraonskou hrobku a celou tu místnost, tak to mělo vypadat. A nápad tak kolektivně, no. Plavidlo prý vznikalo několik týdnů. O tom, co bylo úplně nejnáročnější, měla posádka jasno. Sjet tu řeku tady na to plavidle. Pomyslné stříbro udělili diváci pořádajícím vodákům a jejich pirátskému plavidlu Černá perla. Třetí skončili mouchy, sedící na tom, na čem mouchy obvykle sedávají. Nápad se zrodil v mý hlavě, protože já občas mívám takový hloupý nápady. Přestože plavidel bylo letos méně, za rok se akce samozřejmě uskuteční znova. Těm, co váhají nebo zatím třeba nenašli odvahu se zapojit, vzkazují účastníci a pořadatelé následující. Není to nic složitýho, stačí udělat nějaký obyčejný plavidlo a vyrazit na vodu, jako my. Určitě, ať se toho nebojí, dá se jet v podstatě na čemkoliv, jak jsme viděli i na krokodýlovi, takže určitě něco vymyslet a příští rok se zúčastnit. Příští rok zase touhle dobou může přemýšlet už teď, co postaví. Nápady se vždycky se hodí každý nápad. Větší poděkování patří Povodí Vltavy za to, že nám pustili vodu. Bez toho to nejde udělat.